Dobrý den, já jsem Šedran a vítejte u další epizody takového speciálu z NC Boxu Infinity Evolve, kde jdeme do Dream Worldu, vlastně nemáme a vlastně navíc, jdeme zabíjet draka vlastně, to je ono. Ahoj. Ahoj, ahoj, tady Tulák. Zdravíčko. Salut. Ahoj. No. Tak já doufám, že jste všichni připravený. OK. Tak jo, hele, já si budu vyhazovat perly. Perlu, jo? Zní to jako plán, jsi tady nebohatší, ty jo, tak. Jo. Pořádně do toho zainvestuj. Takže tam, tady tím směrem. Tak, a kdo tam bude první, dostane blok diamantů od všech. Zní to jako plán? Dobrý, neměli jste mi to říkat dvakrát. Bloky diamantů si vyzvedněte u Šadrana, my už jsme mu všichni dali, takže on je má všechny ty naše. Jo. O tom nic nevím teda. To by řekl každej právě. Takže o tom taky nic nevíš, že mám tebe bloky diamantů? Dobře, dobře. OK. Počkat. Hele, hele, viděli jste někam, kam šla ta enderperla? Jo. Ne, jo, stalo mi. Hurá, za nosem. Dobrý. Slušní lidi chodí po zemi, Tuláku, jo, mimochodem. Jo, já nejsem slušnej. Já taky ne, chodím po vodě. A hlavně nerad plavu. A pavouček jde s náma ještě. Oh. Pánové a dámo, upozorňuji tu, že je to slušná kus plavání, jo. Ojej. Ty zaplavem, jo? Kdo tady plave? Musíš chodit po vodě. Jak po vodě, já lítám. My jsme iba obyčajní ľudia, my nemáme takové možnosti. Jsou různě úrovně zlepšení. Jeden lítá, jeden chodí po vodě. Já mám asi rychlou vodu, že se rychle plave. Já se tady budu trochu plazit, no. Tak loď, ne, to jistí. Aha, loďka by šla. Lodi daleko. No už plavu, tak. Taky sotva vás mám v dohledu, jestli chvilku počkej, ať se neroztrhám. No, ale mě dožene ženét. Dobrý. Hele, Šedrone, co vy... Pošlem fotku. Co takhle tady porazit pár stromků a naházet jim loďky? Aha, to zvládnou. Víď už plavou. Je tam druhý breh? Je tu ostrůvek. Ostrouček. Tak uděláme, potěž to, já jen tam já za nima zalítnu. Už jste ztratili asi dohledu, co, peloton, vy dva no, vzadu. Teďko tady vidím nějaký ostrůvek právě, no. Ale bez stromů. Jo, už vás vidím. Už se blížíte, to je dobře. To je nepřipravenost. Naházej. Ty krásný magnet, hustě. Dobrý. Pak vím, ten už tady taky letí a já letím za nima, jo. Tamhle nerela. Ty dva. To jsou boty s Depp Striderem, ne? Tak nerelo, počkej. No, stojím. Aj, tak ta šla dolů. Počkej, nečapce, já mám ještě dvě. Potom tu bližší k brehu, někdo není tak hluboký. Ale Swift, Swift Swim. Tak šup. Ja, dík. Cool. Peku. A za mnou. Jdeme napřed. Haha. Hlavně pozor, až... Myslíš, že šla už zem? Ne. Do vzduchu. Za mnou, oplavem to nebudete, já se tady někde přetahovat. Aj. Šadran vrhnul a jde napřed. Jo, no, já jsem si potřeboval vyčistit žaludek, tak jako... Dobrý, tadyhle zakotvíte. Já už budeme muset po svých. Včera byla sobota, znáte to. Co pak bylo dobrýho? Ale... Nic extra. Ale něco mi ti říká, že si zapřestujeme do plus, x bude nějakých plus. Že ještě by takových...
Jsme se mohli naportovat k někomu domů, že by to možná bylo to. Rychlejší. Zrovna nedávno jsem se díval na Wikinu, jak se generují ty právě ty pevnosti a generují se od kolem 0,0 souřadnice do vzdálenosti, myslím, nevím, 500 bloků nebo něco takového, takže tak dobrý, možná tak... budeme muset, no, k tomu kladnému plus. No, teďko jsme to, takže máme ještě 500 do nuly, no. Tak kousíček. To doběhne. Udělejte si loďky, pojedeme zase přes vodu. Ale je to bažina, takže to bude větší zábava. Aha. Jsme všichni, nestratil se někdo? Ještě ne. Zatím to vypadá dobře, ne? Už to lehce zatáčí. Jsem z toho přišel o perlu. Jo. Já tady na ně. Máte? Dobrý. Ty kde se flákáte? Jo. Koupeme se. Hlavně bacha... Jo, lidička se mi rozbila. No, tak říkám, my jdeme hlavně na draka, vy si tam koupete. Hlavně strašný. Bacha na to. Aby nás nenašel po pachu. Jo. A tak by se tam stačili iba vyjsť tulákom, no tak aha, vidíte? Já tady na vás dohlížím, abyste se moc nerozetekli. Počkat, kudy kam? Tak já už to mám najít. Teda jenom někteří se koupem, někteří tu jezdíme na lodičkách si zatím a tak. Atrakce pěkně, že jo? Cukrová vata. Je. Pak jsou z toho ty brhy. Tak jo. No je tady nějaká normální, jo, hele, tady. Jo, už vidím šadrana na mapě, jo. Jej. Bude tam skvěle. Jdeme kopat, jdeme kopat. Já to uzavírám samozřejmě. Tak. Dobrý. Máme ti tam pak nalít vodu za tebou? Jo, no, do krku pěkně. To je nejlepší. Uloval vodu, proč vodu? Pošlete lávu. Jo, no, to taky sníží fall damage. Funguje úplně stejně. Jo? Jo. Chceš, to bych nevěděl. Chceš to zkusit? S lektvárkem bych to zkusil, ale takhle asi ne. Mám mít pro vodu teda? Já mám vodu. OK. Máš křídla? Tak prosím. Se slow fallem třeba? Udělej tam díru. Oh, už to je, díru, už to díru, ať se to nedosteče nikde. No, prostě. No, dobré. Ježi, ty připraven. OK, jdeme preskumovat. Jde. Máme hledat cílovci. Ty krás, to byla rychlost. Sorry. Má to někdo světlo, nebo rozbijeme ho? Rozbijeme světlo? Mám točky, mám točky. Tak já tak taky. Tak to osvětli a zatím to tady hle... Rozbijeme táboráka, to bude světlo. Z těch malých a mých věcí, nebo které z volá padají Emerald fragmenty. Tak, kdo je první? Kdo má stavební materiál, aby tam udělal případně mostík? Já mám nějaký cablestone, když tak nakopu. Jetpack, no. Ty lítáš, tak asi běž. Ano. Tak mistr včela šel první. Počkat, jo, ne, počkejte. Ne, ne, to jsem si poplet. Musím postavit. Ups. Wow. Tak zatím nevidím. Vojt, ale jo. Já jenom natěžím něco na postavení. Tady to se dá skočit. Už můžeme se připojit.
Asi jo. Jo, takhle bezpečně to vypadá. Poslední věta před smrtí. Teď jsem u někoho v hlavě. U mě? Doufám, že se ti tam páčí. Co se mu tam žene? Máš tam pořádek docela. Tak. Endermany. Spousta Ender Lilies, jasně. Kladně psa. GG. Hotovo. Mrak umřel, nebo co? Kdo tam pustil tu láka? Pre boha. To si děláte srandu, ne? Ne. Co je po něm, nebo co? Jo. To si ho vančotl? Jo. Au, au. Tulák ho sejmul? Mhm. Akorát nevím, jak jsem... Tak to šlo rychle. Srdíčko tam máš ještě drakonické. Jo, a tady to nahoře nevím, jak se sundává. XP na mrakcích. Ono, myslím, musí nějak dokroužit ještě. Ale na mrakcích zůstaly XPčka. Tak dobrá práce všichni, tak smažeme mapu, začneme znova. Tak asi nebudeme rozbíjet ty krystaly, třeba se s nima něco dá dělat, že jo? No, no, vypadá právě proto jsem je, proto jsem šel takhle. Takže počkej, to mám. Co by se s tím vydal? Na všechno jsem vybavený, jo, už padlo dolů, už ho mám u sebe. A čím jste ho zabili takhle rychle? Signálem Kreslov maximum vylepšený na damage. Takže jeden výstřel stačil? Pár. On si je hrozně rychle za sebou. No proto. Veď se můžeš sebrat tou fintou. Já jsem vybavený na to. Vážně, jsi si jistý? Ani jsem nestihl udělat sněhuláka. Jojk? Nech to. Pane bože. Jojk? Jseš vybavený? Jo, jsem, no, nepočítal jsem dobu, že ty jsi. Já to tady odřu, on to sebere, no. Skill, ne? No a máte endermeny, no. Možnost. To je krása. Alebo enderby, alebo kdejaké kůle, kdyby se mi tady zišli. Já jsem chtěl vidět nějakou krev, tyjo, když jsme sem šli. No, tak to jste mi na něj neměli poslat. To jo, to ne. Já bych dal možná ještě to, fight nějak, tady mezi náma, PvPčko, každý si stoupne na jednu stranu ostrova, odpočítáme to, co vy na to. No, jestli byl ten drak takhle rychle mrtvej, tak nevím teda. Jak dlouho bych vydržel. No, to by tu lak přišel, ako by uviděl toho, by jednoducho zmazal. To by nebylo fér. Se stačí uhejbat, to lak se stejně netrefí. Ten drak je jenom velký. Nebo se všichni bojí? OK, tak jo. No. Tak, kolik mám, no? Pěkný. Aspoň máme Dragon Heart. Jsem zvědav, v čemu se dá dobře použít. V případě, kdo bude dělat... To tady nebylo velmi o tom zabít draka, jako na farmici Enderpearl. Já jo, spíš, ten, já to, já to zatím nejlepší záběr. No, travuj. Já to spíš mám kvůli Endu, Endstoneu. Jo, no. Který potřebuju na kraftění. Len ja som si nechal meč doma, lebo ja som myslel, že nebudem potrebovať, takže im zabijem sekerou. No a? Když to jde?
To zabíjí lukem. Jo. Kéž by to šlo. Tak co? Aha, ale nemôžu ich zabiať lukom, lebo oni sa okamžite teleportnú pred šípom. Presne tak. Ešte si stížajem, mám na jednu ránu jenom. Ospäť. Ježiš, on sa ma tak bojí. No tak já to vidím, že se vrátím domů, ne? Zabit jsem ho zabil. Tady máte všechny... Kubák svoje spravil. Tady máte ty svý. Já jsem potom hodím asi jenom, aby se ze spavnu dalo. Tak udělám ze spavnu sem port přímo. Abyste se sem mohli ze spavnu dostávat. Okay. Tak jo, 20-minutové video akorát. Tak jo. Takže já se s vámi loučím a mějte se. Napodobně. Taky se loučím. Mějte se. Naschle.